a Bílý! Ať si dají radši přebarkuj si to, vole! To je jedno, vole, a to nebo vyručení nemá! Hoď to na pozor, prdele, vole! Pak si to radši, zabarkuj si to, vydá, vole! Na prdě, ukaž se! Paro! Paro! Pojď nám je ty bejku! Na prdel! Musíš jedničku a víš co dostáhnout! Je taky přijde, tam nemá. Tak kamej.